Davide, dnes to Spartě proti Plzni vyšlo. Co byly hlavní důvody té dnešní výhry? Já myslím, že hlavní důvod byl, že my jsme nebyli vůbec pod tlakem. My jsme poslední zápasy s Plzní vždycky hráli o titul a my jsme teď víceméně neměli co ztratit a po dlouhé době si myslím, že jsme dneska zahráli jako tým a tak bychom měli hrát každý zápas. A co se změnilo tedy v týdnu, že to proti hlavě minulý týden nešlo a dnes naopak ano? Tak já myslím, že po minulém týdnu jsme spadli úplně na dno. Jo. Tam od nás nebylo nic dobrýho v hlavě. Neměli jsme žádný šance, neměli jsme žádný centry, sedli jsme si tady teď v týdnu pod tý hlavě, řešili jsme to, bavili jsme se de facto jako po každý porážce, ale teď jsme to rozebírali hodně a řekli jsme prostě, že nemáme co ztratit z Plzní, no, že oni musí a my samozřejmě jsme věděli, že my když budeme hrát z bloku, tak se může cokoliv stát. No. Říkáte, že jste neměli co ztratit, ale vaši konkurenti, 4. Boleslav, 5. Teplice, vyhráli, dotáhli se na vás na rozdíl pár bodů. Vnímali jste to? Tak já myslím, že všichni si ty noviny nebo internet otevřeme, takže jsme samozřejmě o těch setkách věděli a o tom postavení té tabulce, ale na druhou stranu my už jsme hůř na tom být nemohli, jako kdyby nás všichni dohnali, nebo jakože dohnali před tou dohrávkou dneska, tak nic, tak hrajeme v pátek Příbrami, no, takže my jsme se fakt soustředili na to, abychom dneska prostě odvedli bojovný výkon a viděli jsme, že bude vyprodáno nebo téměř vyprodáno a chtěli jsme prostě potěšit divák. Pro vás to byl po delší době ligový zápas, nastoupil jste naposledy v prvním kole proti Slovácku, jaké to pro vás tedy bylo? Tak já jsem to de facto věděl celý týden, protože Kuby si udělal něco s palcem, už v hlavě na rozcvičení a nevypadalo to v týdnu dobře, takže mi to v úterý nebo ve středu řekli trenéři, že samozřejmě, že ať se připravím a že půjdu do brány, takže samozřejmě připravoval jsem se na to, ale byl jsem v bráně po 3/4 roce, no, tak jsem se úplně z začátku necítil, ale naštěstí to dopadlo dobře. Díky za rozhovor. Díky, nás.